Zdraví tě, krteček, vítám vás u dalšího videa, dneska jsem tu sám. A jdeme si zahrát chapter 2 Poppy Playtime. Po 3 měsících hraju opět Poppy Playtime, akorát kapitolu číslo 2. Není to úplně propracované jako super, jak předtím, ale mělo by to být taky dobrý a taky je to bohužel jako story. Hezká hudba. A mělo by to být teda úplně stejný jak Chapter 2. Nebo měla by tady být podobná mechanika. Takže ze začátku tady máme ty dvě ruce, to vidí snad každý. A já jakož už vím, co se v Chapter 2 přibližně děje, tak vím, že tady je klíč. Asi kliknu, dobrý. Nice job. Takže jdu. Možná. Tak, už to mám asi zvýšený dost, tu hlasitost. Tak, chňapnu to. A měl bych mít klíč. Tady. Pst. I'm dreamed. No, tak čau, papino. Nazdar. Nazdar, no, dobrý, nebudu skákat. Oh no, ventilačka nás čeká, že by. Hagisku, vagisku, hagi wagi. Asi tady není hagi, ale je tady šipka. Nice, šipka to je. Ty brže, tady troubí nějak hodně aut. Tak určitě. Hej. Nice. Hele, něco se tady, to? Jo, takhle vypadá ten. Aha, já můžu kliknout. Tak kliknu, že jo? A ono se to svítilo, nice, je čo. Popino. No dobrý, já jdu pryč. Nemusíš mi děkovat, to je pro mě easy, to už znám chapter 1. Trochu bych si mohl dát jako zasprintit. Trochu Emil Zátopek bych mohl být. To je docela creepy se podívat tam. Já jdu pryč, čau. Teda pokud to nějak dokážu zprovoznit, samozřejmě. Kam to? Je ruko blbá. Samozřejmě místo toho, aby to kliknulo na modrou, tak to klikne na čet. Je, oh, už to jede. Nice. Ojda. No, tak. Asi trefím do toho. Nice. Tak tam na těch spajků bych asi úplně jako nechtěl spadnout. No, metalačka popina, že by. Tady bude popina. Nazdár. Ok, že bych se na ní podíval. Wow. Hezká šipka, já ale vím, že tam mám skočit, chápeš? Je, skluzavka. Nějaká světelná show, nebo co? Hej, já nechci světelnou show. Boom. Nice. Spadl jsem. Wow. Tunely. Pavr. Dobrý, tak jsem se trošku jako lep. Tak určitě. Aha, já to tam musím zprovoznit. Už jsem spajky, tam mě trošku děsí. Tak určitě.
Opět auta vidím, že tady je. Tak určitě. Víš co? Víš co, tady asi jezdí auta pro hračky a tutaj. Že my chceme hračky. A už teď zase můžu. Kde je ten druhý? Kde je ta druhá tady ta věc? Aha, tam. Tak jo, tak jdu. Teda pokud se nenabodnu na to. Nice. Jumpík. Ještě jeden jumpík? Nice. To je jako hezký obíčko, no. Doufám, že takový obíčko tady jako nebude normálně. Jumpík. Tak, další jumpík, pojď. Uj. Jako. Já to přežil? What? Jak jsem to mohl přežít? Hele, tak žiju dál, to je jako docela dobrý. Jo, tak tam mám asi. Nazdar! Nazdar, mami long legs. Wow, já dostanu kód, když vyhraju tři hry. Nice, ale já samozřejmě nevyhraju. Wow. Hehehe. Jak zmizela, víš co, ona zmizela. Hezky. Pěkně. Hezky, pěkně. Tady jako co? Welcome. Jako k čemu welcome? K train stationu. Hi kids, welcome to T-Game Station. It's Game Station, I'm Stella. What? No vidím, že tady nějaký jako vláček, no. Hele, vláček tady jako dobrý. Oh. Víš to napovídat? Nice. Oh, tady tohle se mi nějak rozsvicuje. Můžu to jako přes... Nice. Hezky přeskočil. Hezky pěkně. Trochu sprintíka bych mohl dát. O, tady je díra, ta se mi moc nelíbí jako. Tak určitě. Pravdu řek. Možná by se mi měla líbit. Od kdy je v hlíně světlo? No to je jedno. Prostě v hlíně je zabudovaný světlo. What? Ojda, tady si asi budem dělat novou ruku. A je to muce, protože je tady něco na zelenou ruku a já mám červenou a modrou, takže si tu budeme dělat novou ruku. No dobrý, tak jako můžu to už smáčknout, to tlačítko, jako rád bych ho smáčkl. Jo, dobrý. Ují. Můžete to taky smáčknout? Můžu. Hej, co to smáč... No už je to červený, tak... Dobrý. Já musím hledat barvu. Já musím jako vážně ještě najít nějakou barvu, ať to můžu nabarvit. Já nevím, tady jako, je u těch, tady u těch jako, tady něco je. A jde na,
Jde to vzít a to vypadá jako verba. Opět auta, já jumpíkuju. Můžu to zmáčknout. Proč se to tam píše, že není barva, když už tam je? No, to je jedno. O, ručička. Aha, ručička už je tam. Nazdar, ručičko. Zdá se mi, že to mám trochu nahlas. Pick up. Mám zelenou ruku. Nice. Jako musím říct, že jo, aha, jako musím zase, já myslím, že je tam jako jenom to, a jakože nice, jakože mám to. Jo, ale teďka rychle jít, protože by se ti to mělo zavírat. No tak, ale rychle, až se mě to zavře. Dobrý. A taky, že jsem s ním prostě... Oh, co to je? Mě trochu děsí to žlutý, co je. Co to je? What? To je nějaká příšerka. Se mi nelíbí nějak. Ta příšerka. Red. Purple, green, red, purple, red, to je růžová, ne? No to je jedno. Yellow, no, yellow, white, orange, yellow, white, orange, kde to je? To yellow, white, orange, green. Green, green, orange, green, green, green. Mě děsí ten zvuk do prčic. Purple, to je růžová, no to je jedno. Purple, orange, white, blue. Purple, orange, white, blue, green. Purple. Purple, orange, white, blue. Purple, orange, white, blue. Purple, orange, white, blue, green. Mi říkat mamina, nazdar, čus. Ty jsi mě celou dobu pozoroval. Ten zajíc je nějak blíž, se mi zdá. A nebo ne? Jsem jako jenom blbej. Ne, já tě nebudu poslouchat, já... Upuč! Wait, ona se dívá na mě tam odtud, kam jsem šel? To je mamino, blbá. Myslím si, že víc youtuberů říkal mamina. To je prostě dobrý, mamina. Co? Tak, projdu se ve ventilu. Já jdu rychle. Já si zapnu sprintíka, protože nechcu to. Protože prostě nechcu. Wow. Já nechcu, aby mě tady dohnal nějaký hagi, bagi. Taky já se sprint. Nepotřebuju. Takhle, já jsem asi nepotřeboval celou dobu, protože za mnou nic není asi. Looks like this is the warehouse. Okay, warehouse. Yeah.
Tak to bych měl. Neměl. Kde mám ruku? It's broken. Já musím najít nějaký koleso. Aha. Já to musím najít, takže jdu to najít. Žádný levák nebo co si nevím. Takže musím prostě najít nějaký koleso. Víš co? Tak to prolezu tady, víš co? Aha, já to rovnou našel. Dobrý. Bylo docela easy, když jsem tady prolez nějakou dírou. Teď si to zkrátím, jsem si řekl, že si to zkrátím. Ok, a jako. Jo, takže já jsem mohl jít celou dobu jenom rovně a našel jsem to. Wow. Tak dám to koleso jako sem. Aha, já to tam jako musím dát takhle. Je auta. Aha, tak se mnou jede plošina. Nice. Já už natáčím 16 minut. What? No dobrý. We did it. Wow, cool. Back to the game station. Yeah, já jdu do dainty game stationu. Jo, yupi, yes. Já se jim, jo. Tady jsou nějaké dveře, tak já je otevřu. A já jsem zase tady, no tak tam už nejdu. Takže jdu sem. A jdu okamžitě pryč, takže zapírám sprinta a čus. Welcome back to T-Game Station. Switch to lever to start game 2. Nice, takže já jdu do druhé hry. No doufám, že bude lehčí jak tam. Ta! Vek Vagi, jo, takže já uvidím toho Vagiho. See you, son. Nice. See you, son. Nice, víš co? Dobrá pláž. Nice. Dobrá pláž. Grab pack. Jo, takže musím prostě plácat Hagiho, víš co, tady v těch několika dírách. A on na mě bude lozit, je čau mamino. A on na mě bude lozit a budu mě chtít sežrat, wow. Nice, no tak to jsem úplně happy. I am happy today. Jsem happy a dva grepy, že tady po mně budou nějací Hagi, Wagi. Oni už chodí, jo. No tak tam je. Takže tebe plácnu. Jo, on tam je znova. A je někde jinde. Ale. Hagisci, prosím, nechte mě. Já se vám nic špatného neudělal. Jestli mě sežere, tak se tady leknu, ale nechápu, když jsem se tam napíchl na ty spajky předtím, tak proč jsem jako neumřel. Chci se brát, protože by to video samozřejmě bylo strašně krátký, kdybych neumřel. Hej kámo, tady je jít nějak hodně. Hej, to je strašně. Teď se soustředím, teď nemluvím. No, i když jsem teď mluvil. On je! Tam. Problém je, že já nevím, co je za mnou, takže. Tam za mnou on fakt byl někdo. Tady, no, někdo, Hagi. Nějaká hudba? Já trochu tak jako, že mě chce. Už to skončí do prčic! Do prčic!
No dobrý, tak teď mě sežerou. Dělej! Závě! Ok, tak tebe. Dělej tebe. Nice, já to vyhrál. Nice! Já to vyhrál! Jo! Oh yes, tak já vyhrál druhou hru a ještě mě čeká ta třetí. No prčic! Já to zvládl bez toho, aby mě zabil. Nice. Tak to jsem jako, ale jako fakt dobrý, no. Oni mě prostě tam nahoře, já už jsem jako tady. Nebude tady taky si? My si? Jestli jo, tak se docela leknu. Ale jsem rád, že mě tam jako to, tak to byla docela jako taky dobrý, jako byla strašně těžká, ale... Počkej, tam je fakt si a nevypadá úplně, že by mě měla nějak... Nečum na tu páčku. Ne, nečum na tu páčku. Ne! Dobrý, takže teďka po mně půjde, já jdu hezky jako pryč. Ona odchází, tak potiši půjdu a nazdar. Kistino, mistino. Čekaj, já půjdu za ním, schválně, kam to vede. Vede to do úplné tmy, nice. Yeah, barely. Barely, nevím, jak se to vyslovuje. Yeah, auta. A ten vozík tam jako zůstane, nebo co? Jo, aha, ten vozík sám od sebe přijel. Jsem myslel, že ho budu aspoň jak v reálné hře tahat. Tak to má taky nějakou tu a tady tohle jsou nějaký koleje, které jedou sami. What? Takže teďka budeme čekat. Timeland. Konečně dorazil aspoň někam do díry, on tak. Nazdar, vozejku. Teďka jdu zase kam. Hele, už natáčím 23 minut. Díra. Ne, vekovagý hra, no tak to jako, ne. Vekovagý hra jako prostě ne, jo, jako sorry, ale prostě já jdu pryč. To vypadalo, kdyby to bylo zavřené, no tak to by bylo pěkně blbý, no. Zvládl jsem druhou hru taky, než by mě něco zabilo. Mě tam doslova zabili jen nějaký pitomý spajky. Statue sochy, nebo myslím, že statue znamená socha. Se napiju nejdřív. No, tak. Trochu zapnu toho sprintíka, no. To zase sprint by byl jako dobrý, no. Kde to zase se... Je, máme long legs, tak to je asi ta třetí. Tam je nějaká hlavička psí. Ta se mi nelíbí, to je píče pak piler asi, že? 24,5 minuty. What? No moc to jako nechápu, prosím ty pravidla. PJ Pak Pillar. No tak tam napsají Pak Pillar, no tak jako co. Půjďte Music Stars. Takže já mám chodit go, když jako mám jít, když hraje s hvězdní. Zasnu to. Jdu v nějakém bludišti. Tu. Jdu.
Dělej. Hezky, pěkně. Dobrý, tak teď jsem se lekl, ale dobře, no. Jako co teď? Hele, dejte like pro part 2, tohle je asi konec, protože mě sežral. Tohle je konec, protože mě, co? Protože mě sežral. No a dejte like do pokračování. A nebo kdybych to měl natočit s tom Lexem. No a vidíme se příště. Doufám, že se vám video líbilo. A zatím čus. Hezky, pěkně.